Tak dobré ráno, vítejte na našem hlavním kampusu v Palo Altu. To je kampus, kde máme v podstatě všechny programy, které naše škola otvírá, což je zhruba 8 programů pro děti od 18 měsíců a potom 3leté děti, první třída, druhá třída, třetí třída, čtvrtá třída. Nás vlastně celkově letos jsme otevřeli 12 tříd tady na kampusu v Palo Altu a potom máme East Bay Location, která je Oakland, Berkeley. Učili jsme i v Novátu a v San Francisku, ale protože je pro nás strašně náročné zaplatit a sehnat prostory pro malé třídy, tak se snažíme to pospojovávat ty třídy. Máme celkem 10 učitelů, 5 lidí v managementu a 7 lidí na boardu v tuto chvíli. Ti učitelé jsou z 90% kvalifikovaní učitelé, takže mají vzdělání v České republice a vystudovali většinou pedagogickou fakultu. Vlastně pro nás je to důležité, protože učíme podle rámcového vzdělávacího programu, který je stejný jako v Čechách, takže potřebujeme, aby ti učitelé opravdu měli to pedagogické vzdělání. Prostě náš největší problém je sehnat adekvátní prostory pro malé děti a navíc máme rodiny, které vlastně chodí do nejmenší předškolní výchovy děti, potom do první třídy a sám rodič třeba chce studovat češtinu, takže potřebujeme, aby ty třídy byly ve stejnou dobu, na stejném místě a to je jako velice náročné. Ale snažíme se to nějak koordinovat. Tak jo, tak se pojďme podívat do tříd. Tak půjdeme se podívat tady do třídy našich nejmenších žáků, broučků a do 6 let. Dobré ráno. Dobrý den. Vedeme jim rozcvičku. Každý den se pěkně snaž, chodí jako hradní stráž. Pravá, levá, seno, sláma, to se bude divit máma. V 117 máme první třídu, učí se dle rámcového vzdělávacího programu stejně jako v Čechách. Dobrý den. Dobrý den. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobrý den. Každá ruka má prstičky, zavřeme je do pěstičky. Jak se ti tady líbí ve škole? Dobře. Umíš už psát. A jak se tobě líbí tady ve škole? Dobře. Teďka jdeme do tříd, druhá třída, třetí třída, čtvrtá třída a pátá třída. Takže 9. 9. slovní druh. Částice. A ta 1. Podstatná jména. Výborně. Jak se ti tady líbí v české škole? Máme celý školní rok koncipovaný jako plavbu lodí. Na začátku, když jsme byli úplně první hodinu, tak si děti vlastně vytvořili pravidla ve třídě do lodičky, co a jak to bude tady fungovat. A když se stane, že třeba nějaký dítě se nechová zrovna podle pravidel, které jsme se na začátku stanovili, tak platí pokutu právě díky těmhletěm zlaťákům. Tak tamhle máme lodní poklad, ze kterého si můžou nakupovat, co se jim líbí. Naší druhou třídu. Tak se podíváme do sešitu na diktáty. Každý den, vypíšete každé ráno diktát, že? Každý den ve škole. Co vás baví nejvíc tady ve škole? Diktáty? Ne, diktáty ne. Máte i nějaké vystoupení třeba? Jo, tentokrát už jsme měli jeden na zimu a tam jsme dělali pasovce Valaši, ale pamatuju si jinou. Eskimácká abeceda. Eskimácké děti mají školu v Zeru, učí se tam eskimáckou abecedu. Eskimácká abeceda, to je krásná věda. Sánkování, koulování a lov na medvěda. Děkujem. Ono nejde jenom o tu výuku jako takovou, aby znali ty reálie, aby znali ten český jazyk, ale aby měli komunikativní tu češtinu, aby Jasně, mohli být protože s těmi svými kamarády a byli v českém prostředí, protože ty děti jsou vlastně 95% neustále kolem anglicky mluvících dětí a je pro ně hrozně těžké vybudovat tu češtinu a udržet a tu tu mluvu. zásobu. Je to náročné samozřejmě, když takhle je to jako velký věkový rozdíl a navíc ty znalosti, říkám, některé děti tam česky nemluví vůbec, takže pro ně je to
hodně těžké. A teďka jsme tady v takové malé místnosti, přitom jsme měli krásnou obrovskou, ale to už bohužel není k dispozici. A pak další problém je tohle třeba náš nábytek, který my jsme si koupili a plus vlastně věci, ale máme velice málo místa. Máme tady prostě opravdu v krabicích jako knížky a vlastně se to řeší tak, že jednou měsíčně knihovna. Mám paní knihovnici, která vybere knihy pro jako určitý věkovou skupinu a donese takhle vždycky do tříd a ty děti si vyberou knížku a tak, protože jinak se to dělat nedá. No a samozřejmě je to těžké jako ty učitelé tady udržet, když učí jenom jednou týdně, že to není zas tak jako velký výdělek. Ale máme štěstí, že hodně tady těch lidí jako prostě žije pro tu českou školu a vidí hlavně to na svých dětech. Oni vidí na těch svých dětech, že to dítě, jakmile začne chodit do anglické školky, tak ta čeština prostě se ztrácí okamžitě. To jako i když doma oba dva mluví česky, tak to dítě začne jako preferovat tu angličtinu strašně rychle. A pokud se s ním intenzivně nepracuje, tak to dítě vlastně jako tu češtinu neumí.